Ahoj, Jonzo. Dneska jsem si pozval Wendy Holubovou, jednu z nejzkušenějších trenérek Remax Akademie a dlouholetou členku našich ústeckých nebo severočeských kanceláří a dneska nedílnou součást G8 Reality a budeme si povídat především o vzdělávání. Takže díky, že jsi přijela pozvání. Ráda jsem přišla. Prozradím na Wendy, že nerada přišla, nerada. Protože nerada natáčí, ale dobře, tak to byla poslední lež, kterou jsme dneska řekli. Okay. A jak ses vlastně Wendy dostala do Remaxu a kdy? Tak to už je hodina dějepravy, protože to bylo v roce 2006 a tehdy jsme prodávali vlastní bydlení, kupovali nový a já jsem kolem toho běhala a strašně mi to rozčilovalo. A byla jsem naštvaná na neschopnost realitek, ale když to skončilo, tak jsem zjistila, že mě to vlastně bavilo. A v tu dobu jsem přemýšlela po mateřský a po dalších nějakých věcech, které jsem měla rozběhnutý, co bych dělala. Tak jsem šla zkusit tohle. No a přišla jsem do první nějaký lokální realitní kanceláře v Ústí nad Labem, kde se mi hrozně líbilo, bylo to dobrý, přesně to splňovalo to, co jsem si říkala, že je to fajn. Začala jsem chodit na schůzky, nic po mně nechtěli, žádný smlouvy, žádný podpisy. No a nabrala jsem první nějaký nemovitosti a pak jsem zjistila, jak to v těch malých lokálních kancelářích je, že vlastně to nebylo pod mým jménem, že to bylo pod někým úplně jiným. A že já jsem tam fungovala jako ten naběrač. Takže to mě naštvalo. A řekla jsem si, dobře, obor fajn, povídání s lidma taky, ale někde jinde. No tak jsem se začala porozlížet po nějaký větší kanceláři, no a v tu dobu jsem narazila na Remax. Hrozně se mi líbila historie a všechno jsem si o tom zjistila. No a šla jsem na konkurs, šla jsem na pohovor do ústecký kanceláře, do tehdy Visionu. No a netušila jsem jednu drobnost, že Remax je na trhu českým chvilku. Mm-hmm. Takže v domnění, že je to pevná značka, která ví, co dělat a jak mi pomoct, tak jsem do toho vlítla. No a tehdejší kancelář byla na trhu asi půl roku, což jsem taky netušila. Takže jsem tam přišla a měla jsem takovou strašnou radost, že teda po nějakých asi 2-3 kolech mě vzali. No a pak jsem teprve zjistila, co jsou reality. Protože najednou tam byly smlouvy, podpisy a všechno fungovalo jinak, než jsem byla do té doby zvyklá. No a začal ten kolotoč, že jsem se pídila po informacích, které nebyly. A furt jsem hledala, kdo by mi s tím pomohl a tehdy té pomoci moc nebylo. Kancelář byla začínající, praktik žádný. Mm-hmm. Takže centrála, samozřejmě školení, tehdy byl dvoudenní, tak tam jsme nějaké informace získali, ale všechno ostatní bylo z internetu, z nějakých osobních, nějakých zkušeností a tehdy to byl pokus omyl. No a já jsem neměla žádnou podporu z domova, takže jsem vlastně do těch realit vlítla s tím, že buď do 2 měsíců sama sobě dokážu, že to půjde, anebo musím od toho, protože zkrátka měla jsem 2 malé děti a v tu dobu už téměř samoživitelka. Takže 2 měsíce mě doma moc neviděli a já jsem zjišťovala, co jsou reality. Takže jsem chodila od domu a zkoušela všechno, co by šlo. Každou chvíli jsem byla venku, protože na rozdíl od jiných realitek jsem chtěla ty podpisy. Takže tam vlastně začala taková moje trenérská zkušenost, kdy jsem si tohleto fakt odbyla. A doma jsem seděla pak do noci a přemýšlela, co říct příště, aby mě nevyhodili, abych na té schůzce mohla být díl než 5 minut. A postupně se začalo dařit, že teda jsem byla o 5 minut déle na té schůzce a zase jsem vyhodnotila, v které fázi mě vyhodili. No a začas se začalo dařit. Zhruba asi 2 měsíce jsem pochopila, že musím jinak a začala jsem dávat dohromady svoje vlastně první prodejní desky, které školím už spoustu let. No a protože se mi začalo dařit a do 2 měsíců jsem měla 4 nemovitosti a první rezervaci. Takže ne, že by pak bylo všechno sluncem zalitý, to ne. Ale věděla jsem, že když se člověk kousne a přestane se vymlouvat, takže ono to zkrátka jít musí. Takže to bylo takový ten podnět, že ano, že to zkrátka půjde. No a protože se začalo dařit, tak se mě začali ozývat lidi z kanceláře, jak to dělám, protože jsme tam byli 2 lidi, kterým se dařilo, jeden úplně jiný tvor než já, takže já jsem byla takový ten tiší. Takže jsem začala ty lidi mentorovat, chodili se mnou na schůzky a takhle pomalinku jsem se vlastně stala velmi záhy, asi do půl roku mentorem té kanceláře. Takže to byl takový ten start.
Takže ono si tě o to jako řeklo, to vzdělávání. Ono si mě o tom řeklo, to vzdělávání. No. My jsme se poprvé vlastně potkali už jako při vzdělávání, protože nějakým podobným řízením osudu a shodou všech náhod, tak když Remax přivezl nějaký jako první ucelený vlastně tréninkový modul, který se jmenoval tehdy Succeed a překládalo se to nejdřív z angličtiny do němčiny a pak zase, nevím, koho to tehdy napadlo, tak myslím si, že jsem byl v tom týmu, který měl pak trénovat ty trenéry toho Succeedu a ty jsi byla jedním z těch adeptů, úspěšných, teda nutno říct. Asi měsíc jsme spolu strávili. Já už si vůbec teda nepamatuju, kdy to bylo. To byl tak nějaký velmi dřevní doby. To byl rok 2008-2009, tak ten přelom. A to byl tvůj vstup do Remax Akademie. To byl vstup do Remax Akademie. A ty si na rozdíl ode mě v Remax Akademie vlastně vydržela doteď, takže 13 let. A pořád seš tam velmi aktivní. A prošlo ti rukama dneska už možná dokonce tisíce jako makléřů. Co je teďka tam tvojí rolí? Jako, jak bys to definovala? Remax Akademie. Tak mojí roli, ona je tak nějak pořád stejná. Jsem vlastně na začátku toho vstupu těch makléřů, kdy oni přes tu teorii, kterou se naučí a která jim je různě předávaná v různých školicích programech, tak vlastně ten úkol toho programu je, aby se na to podívali z té praktické části, aby si stáhli na první hovory, první schůzky, aby věděli, jak se zapropagovat. Takže má to vlastně smysl, že je provedeš celým tím vstupem a na konci toho programu minimálně ty lidi vědí, co to obnáší. Troufám si říct, že po těch 6 týdnech mnozí zjistí, jestli na to mají. To aspoň je takovým mým osobním cílem, že jim to fakt nemaluju, že chci, aby si fakt sáhli na všechno a jestli to v sobě najdou, tak v tom budou šťastní. A jestli ne, tak je to furt dobrá doba a velmi malá investice na to, aby si to vyzkoušeli a zkrátka, když tak šli od toho. Jo, takže i tohle to je, myslím, pro ně plus. Dá se jakoby říct, že v rámci toho tvýho programu už si šáhnou na opravdu konkrétní jednání někteří z nich na nabrané nemovitosti, dokonce na vydělané peníze? Určitě. No, stane se to. Stane se to. Netvrdím, že to je všeho. Všichni tvrdí, to prozradíme, že o tobě všichni tvrdí, že jsi velmi přísná. Tak já myslím, že jsem byla daleko přísnější momentální. Samozřejmě program, který je, tak už je mnohem, mnohem přívětivější. Já si myslím, že to není úplně dobře. Já jsem takový zastánce toho, že ono to něco do sebe mělo. To, proč ty programy původně byly, nejdřív byl povinný, pak dobrovolný, to byl profesionál. A většinou ty kanceláře, který používali ten program, tak ho používali právě proto, že já k těm lidem nemám až tak osobní vztah. A ono, když někoho získáte a naberete, tak jste strašně šťastný jako franchisant. A už se vám hůř úkoluje a nebo dává mu takový ty složitější věci. Já samozřejmě oproštěná od toho citového vztahu ho vidím jinak, toho člověka. A mým úkolem je, aby ten člověk pochopil, co jsou reality. Takže ve chvíli, kdy já to tam nevidím, tak samozřejmě chci, aby ten člověk prokázal, že to tam má nebo nemá. A buď teda to prokáže, nebo ne. Takže v dobách, kdy ten program byl přísnější, tak vzhledem k tomu, že jsem věděla, kam až se dá zajít, tak pro mě bylo velmi jednoduché odhalit, když ten člověk vymýšlí, nebo když jsou to jenom výmluvy. A že kdyby chtěl, tak to zkrátka jde. Takže ano, končili většinou v tom programu. Bejvala žlutá, červená karta a nedokončil ten kurz. Všichni to vždycky nedokončili. Takže jasně. Z toho vlastně pramenila nějaká ta přísnost. Tak půjdem k těm úspěšnějším, co třeba jako to s tebou, jako s trenérkou dělá, když dneska třeba po letech říkáme, že prostě 13 let vlastně trénuješ podobnou věc. A někteří ty lidi jsou tady celou tu dobu v Remaxu jako tvými souputníky, tak co s tebou jako s trenérkou dělá, že vlastně i díky tobě vydrželi a dneska se jim jako skvěle daří a investují peníze a staví domy a prostě žijou svoje životy úspěšných podnikatelů. To je to přesně, co na tom člověka baví, jo? Protože mám tu možnost a příležitost právě ty lidi vidět za tu dobu. Takže když vám někdo projde rukama a vy si ho pamatujete, jak tam seděl zařezaný, bál se promluvit a dneska vidíte, že je to člověk, který je velmi úspěšný, nejenom jako realitní makléř, ale že si třeba otevře svoji franšízu a má svoje lidi. Takže i tyhle ty posty tam jsou, nebo když sbírá ty ceny na těch podiích, tak musím říct, že to člověka hrozně těší. Takže to je fajn. A vesměs já jsem s těma lidma v kontaktu. To není tak, že
prostě o nich člověk neví, i když jich prošlo stovky a stovky, tak ty lidi, kteří zůstali v síti a kterými prošli rukama, já jim říct, když ten kurz končí, tak říkám, kdo prošel mým kurzem, je navždy můj. Takže se tak nějak jsme spolu v kontaktu, aspoň přes sociální sítě a přes konvenční a tyhle ty setkání. Takže tohle to je příjemný, čas od času někdo z nich napíše nebo se zmíní nebo prostě poděkuje i po letech a to je fajn. To je něco, co člověka těší a ví, že to má smysl. Super, s touhle obrovskou zkušeností zkus říct, co vlastně v té, co odlišuje, nebo jestli to dokážeš definovat. Jo? Co, možná tam dám dva dotazy. Co je to nejdůležitější, co má ten člověk udělat v těch, dejme tomu, prvních 6-9 měsících té své praxe? A druhý dotaz vlastně, kde je ten rozdíl mezi těma úspěšnýma a neúspěšnýma, kterým se ten start toho podnikání povede a těm, který nevydrží. Tak úplně první vlastně, co ten člověk musí udělat, když vstoupí do realit, tak je si nastavit správně hlavu. Protože chodí do těch realit lidi, kteří do té doby třeba byli zaměstnanci. Takže prvním úkolem je, aby pochopili ten obrovský rozdíl, kdy nad nima nebude stát ten šéf, i když mají nějakého franchisanta, tak to není šéf, jsme partneři. Takže tam je ten obrovský rozdíl a vlastně během těch prvních dnů a setkání vidíš, jak se ti lidi mění před očima, jak vlastně chápou, že je to něco úplně jiného. A mým úkolem je, aby pochopili, že často tou největší brzdou jsou sami sobě oni. Jo, kdy vlastně v tuhle tu chvíli si oni těma domněnkama a strachama brání v tom, aby mohli začít podnikat. A někdo přesto přejde, protože to zkrátka dá. A někdo bude mít milion těch výmluv, proč něco nejde, a ten se to nerozběhne. Jo. Takže tam je to velmi rychle znát, jak ty lidi začnou fungovat a chápat. Takže ten rozdíl je v tom, že někdo to dělá a někdo dělá, že to dělá a pak se vymlouvá, proč to třeba neudělal. Jo? Nebo... Tak, takový ty, čím začínají ty kurzy každý den, nebo když se vidíme, tak je vlastně, co ty lidi dělali. A já jsem to zavedla i do našich porad a do Ústí a podobně i za ty roky. A ono, když jednou řeknete, že jste zvedli telefon, pak jste byli na schůzce, a pak vlastně nemáte co říct a vy víte, že ten den má 8 hodin, že ten týden má 5 dní a ten člověk mlčí, tak jednou dobrý, ale když po druhý a po třetí nemá co říct, tak i na něm vidíte, že je mu to nepříjemný, že to má říkat. Jo? Takže v tenhle ten moment, když pak slyší z toho davu, co ty lidi zvládli za jeden den byť nebo za týden, tak i pro ně je to zpětná vazba a vidíš, jak ty lidi prostě na to reagují. Někdo si vymyslí spoustu výmluv, proč něco nešlo a někdo ti za den udělá takových aktivit a tam vidíš, že ten potenciál je. Jasně. Když bys ještě se zeptám, protože ta tvoje zkušenost trenérská je opravdu unikátní. Já nevím, jestli vůbec na českém realitním trhu je někdo srovnatelný, který z toho takhle dlouho vlastně nevypadl a kdo trénuje asi, jako bych řekl, na českém trhu elitní makléře, protože dosahují opravdu výborných výsledků. Jaký je rozdíl třeba toho vstupu z tvýho pohledu těch víc než 10 let, jo, toho nováčka na trh tehdy a dneska? Ono to není jenom z rozdílu 10 let, ale i o tom, v jaký době nastupuje. My víme, že tyko momentálně ten trh je prostě na straně prodávajících a hodně vysoko. A to bylo tehdy, když jsem začínala já, v podstatě stejně, v roce 2006-2007. A pak pochopitelně, když to přelomilo a zase přišla krize a bylo to jinak, tak tam byl hodně velký rozdíl, jak ty lidi nastupovali a co jim šlo líp. Teď je mnohem těžší i v téhle době, když jsem nastupovala já, nabrat nemovitost. Protože ty lidi mají pocit, že to zvládnou sami a ano, otázka je za kolik a podobně. A když ten makléř nedokáže tu hodnotu těm lidem ukázat, tak se mu ta nemovitost těžko nabírá. Takže je velká práce tu nemovitost získat, ale pak ten trh je zase fantastický v tom, že si velmi rychle sáhnou na peníze. Protože když dobře naberou, tak to otočej a hned mají vyděláno. Když to bylo v té době, která prostě přišla, byl to ten přelom, tak se zase daleko líp nabíralo, protože ty lidi sami to nedokázali a tak teda s nás se nechali přesvědčit k tomu, aby jim někdo pomohl. Ale pak bylo zase hodně těžký to prodat, najít toho koncového klienta. Tak tam bylo zase ta práce toho makléře jiná, že zase musel bojovat s tím marketingem a s tímhle vším. Tohle vychází jakoby z nastavení trhu. A když bys měla říct třeba z tvýho pohledu, jestli vlastně ten rozdíl nevidíš, jestli je to dneska ten obor jako těžší, lehčí, protože přišly nějaké změny technologie a marketing moderní. Jo, my pamatujeme reality prostě s tuškou, papírem, anoncí. Jo, tak
Mají to dneska jako lidi, kteří jdou do realit a dneska velmi čas, nebo pro dnešní dobu je úplně signifikantní ten velký přísun lidí do realit z oboru, který jsou postižený covidem daleko víc než my, tak jak vidíš vlastně jejich šanci? Když budou makat, tak to zvládnou? No, když budou makat, tak to zvládnou. Rozdíl v tom je, tak jak jsi říkal, my jsme začínali s tuškou a s papírem. Stačil nám nějaký malinký foťák a nafotili jsme si všechno sami, dneska je to všechno jiný. Tak v tomto mají, dejme tomu, náročnější, že musí zvládnout ty technologie, ne každý je na tohle připravený. Ale těm lidem říkám, musíte být především dobrý obchodník. Na všechny ostatní věci se dá někdo najmout. Takže když tohle ten člověk pochopí, že ten talent je vlastně hlavně ta obchodničina a pokud ho tam má, tak to ostatního naučíme a nebo mu někoho samozřejmě dohodíme, kdo to za něj udělá. Tak v tom je třeba to těší, že těch věcí musí zvládnout víc, musí se dostat přes státní zkoušku. To je taky novinka, kterou samozřejmě vítáme, že dneska nedělá ty reality úplně každý, ale je to náročný ten vstup na finance, na to, aby to všechno zvládnul, na to, aby absolvoval, aby to všechno prostě vědomostně v té krátké době všechno prostě obsáhnul. Ale zase na druhou stranu jim pořád říkám, že je to pro ně lehčí, protože víme, jak jim pomoct. Víme, jak udělat to, aby se na ty horký kamna nemuseli sáhnout, čemu se vyhnout, co udělat pro to, aby co nejrychleji právě produktivní byli. Což ten začátek zase u nás jiný nebyl, protože zase nebyly ty zkušenosti a nebyl ten člověk, který by pomohl. Musel si to prostě vyšlapat sám. Dobrá. Pojďme na tvoji roli, protože jsme mluvili o Remax Academy, což je instituce pro celý Remax v České republice. Pojďme na tvoji roli v G8. Jak to vidíš, jak bys to definoval? Tak G8, moje role v G8 je hodně podobná té v Akademii. Vlastně začínala jsem tím, že pomáhám nováčkům, to též je vlastně v Akademii a moje role v G8 je hodně podobná, kdy se snažím, aby ty lidi, který máme my, tak aby měli trochu náskok, aby jsme se jim mohli pověnovat trochu víc, tak ty nováčky se snažíme připravovat na to, aby všechno zvládli, aby ten průběh měli pochopitelně snažší. Jsem s nima daleko víc kontaktu, protože v akademii je to samozřejmě skvělý, ale toho času tam tolik není. Je tam spoustu lidí a je tam omezený čas jednoho dne. Tady je to jinak, můžeme se sejít, můžou mi volat, můžeme prostě být v kontaktu individuálně. Takže je to nějaká jako nadstavba. Je to taková trochu nadstavba toho, že se jim daleko víc můžu pověnovat. Takže moje role v G8 jsou nováčci a nejenom nováčci, ale hlavně by byli produktivní, protože cílem je, když ty lidi nabereme, tak ne, aby jsme měli čárku, odškrtnuto, hotovo, ale aby ty lidi byli produktivní, aby se jim dařilo, protože ta všechna teorie a to všechno, co se jim líbí a když sem přijdou, jsou nadšený, tak nebude fungovat, dokud se jim nebude dařit. S prvním obchodem, byť je to nájem, tak si můžou sáhnout na tu makléřinu a teprve fakt zjistějí, co to je. Takže mým úkolem je, aby se na to sáhli co nejrychleji a pokud možno, aby se jim zadařil první náběr, první prostě rezervace a dojet s tím ten obchod, aby věděli, co a jak. Pak je velká šance, že ten člověk se v tom najde a bude tady s náma samozřejmě, pokud možno co nejdýl. No, vím ještě, a na to se taky chci zeptat, protože tady spolu trávíme minimálně jeden den v týdnu ve stejné kanceláři, spolu, že sedíš i se zkušenýma makléřema, s těma to probíhá jak? Tak tam to probíhá, tak já to mám hodně na dobrovolné bázi, takže když zkušený makléř potřebuje, tak první, co jsem jim dala vědět, že jsem tu a že samozřejmě cokoliv budou ti probrat, tak tady proto jsem. A chodí s tím, že potřebují řešit buď konkrétní případ, anebo mají pocit, že jim něco chybí, nebo se nedaří. Takže pak klíčujeme, co to je, no a na každého zabírá něco jiného. Někdo potřebuje jenom strašně moc pochválit a bejt každý den na SMS-ce. Někdo potřebuje pomyslně nakopnout a říct mu, hele, zvedni ten zadek a běž něco dělat, protože tady vidím, že nic neděláš, každý je nastavený jinak. A mým úkolem je poznat, co na koho platí. Jo, a vím, že kolikrát fakt pochvala dělá víc než velký sprdunk, protože ty lidi pak začínají fungovat úplně jinak a daří se. A to není jenom tady v G8. Čas od času se stane, že i do profesionála, který je vlastně pro nováčky, se přihlásí už zkušený makléř. Stalo se, že i třeba makléř CRM ISO, nebo letitý a úspěšný makléř. A když se vždycky ptám těch lidí, co pro boha, co tu děláš. Takže je to nějaký restart, jako by.
Přesně nebo... tak, tak přijde a řekne, hele, něco mi chybí, jo, nebo mám pocit, že nevyužívám všechno a nevím co. Mm-hmm. Jo, takže jedeme vlastně stejný to, co s nováčkama, a pak najednou je taková ta žárovka, jo, tohle nedělám. Jo. Takže vlastně během těch 6 týdnů se ten člověk vrátí na ten začátek a celoživotně se učíme od všech, takže i ten zkušený makléř, který začal třeba před 7-8 lety, tak má možnost načerpat od těch nováčků ten drive, ty nové věci, třeba i technologie, protože ne každý na tom je. Takže myslím si, že to není vůbec od věci, a ty lidi, kteří fakt sami přišli, třeba i do toho profesionála, tak neodcházeli s tím, že by jim to nic nedalo. Vždycky to byli nadšený z toho, že prostě našli tu botu, která je tlačila, anebo že získali nějaké další možnosti a zkušenosti. Super. Moc hezky jsi mluvila o pochvalách, tak já bych ti chtěl jednu vyseknout, protože si obrovsky vážím toho, co děláš jakoby v rámci toho onboardingu těch našich lidí i s tím týmem, který pro to buduješ dneska, takže už tam nejseš sama. A pro nás je to obrovsky cenný samozřejmě jako pro firmu. Zeptám se tě na poslední věc, jestli máš něco, co jako aktuálně bys chtěla jako vzkázat trhu nebo ostatním makléřům, co tě třeba žere prostě na tom trhu, když to jakoby vidíš na první dobrou. Tak já se snažila, mě teda toho moc nežralo, protože vždycky spíš jsem naučená tak, že když makléři přijdou, že je něco žere, tak já na to hledám ten lék. Jo, jak jim pomoct zrovna to, co se děje, tak jak jim to překlopit do toho, aby z toho nebyli otrávený a naštvaný, a jak toho, z toho udělat třeba tu výhodu. Tak momentálně to, co žere makléře, a potažmo samozřejmě i mě, tak jsou třeba momentální stav aukcí. To je asi něco, o čem se teď hodně mluví. Trh je toho plný. A my s tím máme letitou zkušenost. Letitá zkušenost je v tom, že to ale samozřejmě nehlásáme, ale děláme. Takže makléři jsou vedení tak, aby na té schůzce ten člověk pochopil, že tohle dokážeme a že vlastně pro něho získáme to maximum. Rozdíl je sakra velký, protože ty naši makléři, ano, nejsme nejlevnější, říkají si o pěkný procenta, ale i v té aukci jsou pak odměňováni procentuálně, a ne z navýšení a z velkého ukrojení tomu klientovi. Jasně. No a to je to, co ty makléře vlastně teď v tuhle chvíli žere, že vlastně chodí ty lidi, a když přijdou na tu schůzku, tak jim řeknou, no teď tu byli a taky mají aukci a jsou jich plný televize a něco všechno. No tak teď jim vysvětluju, dobře, tak se nadechněte, vydechněte a naučte se novou věc, že když tam přijdete, tak se jich zeptejte a spočítejte jim ten příklad. Jo? Že když vy teď v tuhle chvíli začnete nabízet stejnou nemovitost, tak kolik si z toho ten dotyčný odnese? Protože pokud my si nebereme z navýšení a neukrojíme jim 30-40%, tak kolik asi tomu člověku zůstane, když my jsme odměňováni procentuálně. Takže tady jsme rozdělili příklady a fungovalo. Takže můžu přeložit třeba i pro jako někoho z veřejnosti, tak máš pocit, že je rozdíl v té základní motivaci a že když dva dělají totéž, tak to není úplně totéž. A že jako jednou motivací může být pomoc tomu člověku a druhou motivací může být maximalizovat zisk obchodníka. Přesně, jo? Tak nějak bys to řekla? Tak bych to řekla, hezky to zaobalil, protože přesně na ty schůzce se tohle dá krásně udělat. Já nechtěl říct úplně slovo šmelina teda, ale jako no, nabízelo se, jasně. Řekl, no. Ano. Takže tohle tě žere. To mě žere, to protože přesně tak. Učím lidi nabírat vztahy, ne nemovitosti. A ono se to nějak ztratilo v tomhletom. Takže jasně, to bych byla ráda, kdyby se tam vrátilo. Dobrá, tak si to budeme vzájemně přát. A já moc děkuju za to povídání, bylo to moc příjemný. A díky. Není za co. Díky moc.